Opět nazdar z lesa v pátek. Po práci je 17 hodin a ještě něco navíc. Dneska jsem vzal i pana Jesseho Jamese a chtěl jsem se podívat do smrti, kde se byl včera, abych zjistil, jak to vypadá se stavem hřibů. Nebo respektive jsem na místě, který jsem včera nestihnul obejít. Takže, jak to vypadá? Je tady. Na tomhle místě rostou pravidelně a samozřejmě, že tady vyrostl i teď tenhle krasávec. Vidíte, jak duní? A to snad neznamená, že by tam byly červy. Doufám. No jo. No, je to čerstvá houba, takže navíc má zítra začít pršet, tak si myslím, že se to rozjede. No, není nádherný. Je sice pozdě odpoledne, ale očividně tady nikdo nebyl. Několik dnů. Když se tam podíváme, tak tam je vidět to podhoubí, z kterého roste. Je tady u paty smrku. To je právě důležitý přikrývat. No to jsou perfektní houby tohle. Oh, a pozor, tím to nekončí. Tím to ještě nekončí. Tadyhle je jeden nějaký plesnivej. Jsou další dva. Teď jde o to, co to provede dál. Jestli se to rozjede opravdu, anebo to těmhle skončí zase na chvíli. No. Ale měla by přicházet fronta, mělo by zase zapršet. Mělo by tak nějak pršet, si myslím, celoplošně. Takže byste se mohli konečně dostat, dočkat hupy. Tam u vás, kde to doteďka nerostlo. No, snad to už přijde. A zase jeden, co tady nadzvedává takhle peřinu jehličí. Krásný. No, nemůžu říct, že by jich bylo nějak moc, ale nějaký se najdá, no. Ono se teď má trošku ochladit, tak by to snad mohlo začít, no, uvidíme. Samozřejmě budu tady informovat ve videích. Narostly celkem pěkný hořčáci. Tadyhle jsou dva, tam, pod tím křovím a tadyhle ještě jeden. A i hřib hnědý, tady je. Na to, že jsem šel, takhle pozdě odpoledne. Jo, mimochodem mám trošku jiný nůž, dneska mám pracovní, protože jsem si ten svůj houbařský nechal doma. Já vím, že se budete divit, proč má fialovou rukověď, tam ten, co s ním chodím standardně, ale je to proto, protože je dobře vidět. Já už jsem postrácel lakových nožů po lesích, že jsem si prostě pořídil nůž, který je viditelný na dálku a když ho někde nechám ležet, tak ho snadněji najdu.
Takže jo, pro dnešek to pomalinku balíme. Vyrazil jsem docela pozdě, tak abych to video stačil ještě nějak tak rozumně zpracovat. Bude zase kratší a spíš takový dokumentační, než nějaký naučný, takže to se omlouvám, ale určitě až zase začnou růst nějaký nový druhy hub, tak si je pěkně popíšem a něco si o nich řekneme. No, sami vidíte, co se dá teďko tady ve Smrčinách na severu najít. Ty ryby, no uvidíme, jak to s nima bude dál. Jestli to už tímhle teďko zase skončí, anebo porostou dál a rozjede se to ještě víc. Je to možný, příroda je mocná čarodějka, nikdo neví, takže uvidíme. Necháme se překvapit. Zítra, protože je víkend, tak bych se asi jel podívat někde dolů do středních Čech, jestli se to tam trošku taky nerozejbalo. Bylo tam krásně napršený, když jsem tam byl v pondělí. Hub tam ale teda moc nebylo, to jste viděli ve videu. Takže uvidíme, ale ještě nevím, večer zase hrajeme s kapelou, takže nevím, jak to budu stíhat, musím to nějak zkoordinovat. Každopádně nějaký video bude. Přátelé, opět vám děkuji za vaši skvělou podporu na tomto YouTube kanálu i na facebookových stránkách. Je to od vás úplně skvělý. Užitečné odkazy najdete dole v popisku pod videem anebo nahoře v logu tohoto YouTube kanálu. Doufám, že opět dáte palec nahoru. Děkuji moc. No a takže zatím se mějte do zítřka krásně. A s panem Jesse Jamesem se s vámi těšíme v dalším videu. Mějte se zatím nádherně. Ahoj.